lidi, zdravím u nového videa. Dneska to bude malování v Robloxu. Reálně mám tušku, zase novou, jo. Co je Breakfast, nevím. Kolik to stojí? 90, že? Jo. Jsem na Breakfast. Já jsem to věděla, jo, pardon. A jo. Tak budeme malovat třeba, co byste? Tak já namaluji chleba. Řekněte mi, co byste malovali teď. Vlastně největší a tohle asi takový. Toto je vůbec neumím malovat reálně. Ne, vlastně to má být světlý, vůbec nevím. To vypadá jako nějaká postižená kukuřice. To proč já prohraju reálně. Ne, tak to nikdo nemůže vidět, ale tak jako nevadí. Dobře, už to má hotový. Počkej, skin. Jsem nějaká malá, ne? To moje, to moje. No tak to ne. Jenom ale se to kupuje. Tak bohužel. Já chci totiž udělat to. Já chci totiž to, jak se to jmenuje. Chci totiž to. Nevím. Já chci prostě jako dělat to malování, jakože říkat, co se bude tentokrát malovat. Nevím, jak se to kupuje, ale ono už to tady asi není. Jo, oh my god. Já zkusím nooba. A nebo ne, on to je stejně za Robux. Já zkusím myslet tady, to je jako bez Robuxu. Tak uděláme toto druhu. Mně to je úplně jedno. Ne. Ano, to tam je vidět, že jsem to dala já. A to je mega dobrý. A to jsou mega drahý. Borka jak hraje? Řeš to. Fogo. Pijeme koníky. To moja, až to moja. Já budu první, si myslím. Ne, doufám, že ne, prosím, ať nejsem první. Samozřejmě.
Já budu mít bez tak 0. Já nebudu vůbec dávat. Au. Super, mám to buklý. Fakt super, že? To je starý. Oh my god. Oh. Jo, tam to bylo reálně mega hezký. Co, to tak mega hezký. Aspoň ten jeden se zasloužíš. Je budu úplně poslední. No, jsem to říkala. Nejmím předposlední, no samozřejmě. Proč nemůžu být ta růžová? Chci být zelená, ty zelená ji nedali. Je byla v holce, reálně. Teďkon prosím. Tady je druhá. Jo. Tam je to totiž nejlíp. Víte, proto jsem dělám. Ježiš, to jo, já vím, lidi, já jsem blázen z Squid Game nový písničky. A kdo už viděl celý seriál Squid Game 3? Sotky, nic jsem neřekla, budeme dělat. Kdo mi píše? Kdo mi píše? Kdo mi píše? Dumaya, she's Dumaya, Amaya, Dumaya. No. Budeme dělat, že já nic. Dumaya, she's Dumaya, Dumaya. Tady uděláme takový šárky, modrý. Takováhle modrá. Dumaya. To se nestalo, jo. Dumaya. Ty vogo, nepište mi. Oni mě nenechají reálně ty lidi ani. Třeba jestli je to mamka, jenom prostě. Já radši ještě takhle stínu. Aha, tak to. Dáme tam růžovou prostě. Snad ne. Na mě se připojila kamera. Tak nepsala mi ona? No, psala samozřejmě. Nejdem se srandu. Já vůbec nemám malovat tu druhu, já tak jako neřešťám. Ale ono je mega hezký. Tak já se s vámi loučím a bye.